Takže čau lidi, tady je Parasit a chtěl bych vám ukázat něco z Minitimu, neboť co bude dál, co připravujeme. A to je zatím budu těžit. Aha. Tak tam to tady někdo všechno zamknul. I naši nově udělanou farmu. To jo, všechno to je zamknuli. Takže asi se na to ještě celý vyprdne. A mezi tím si pro vás připravujeme ještě něco ve stylu ztracení. Že expertos a možná i já budu na jakoby poroci. A připravíme si nějaký jakoby pokusní králíky, který budou pro nás muset něco dělat. A různý soutěže my tam budeme, no jsme tam spíš už udělali. A prostě ten, kdo to splní, tak ten jakoby vyhrál jakoby třeba první kolo, pak ten další, kdo něco splnil, tak ten vyhrál jakoby druhý. A takhle něco takového to bude. Takže tak tady asi kopat už asi nemůžu. Jo, a máme nový channel, protože jakoby Double, zakladatel Game Hunters, změnil heslo, tak my jsme se naštvali a vytvořili jsme si nový channel, které se jmenuje GameSkiller.cz. Tak já vidím, že tady nemůžu kopat, protože nám to tady někdo celý ukradl. Takže nevím, co v té s tom díle vlastně budu dělat. Hele, creeper. To se bude hodit napak. A já si záde dlouho budu kupat nový mikrofon, takže už by mi to nemělo šumět. Až tak hodně. No tak, když jsem tady nějaký píp, nám to tady celý zamknul, tak no to jenom skoro co dělat. Jdu tady, kouknu se, jestli náš vchod zůstal jakby otevřený, já jsem asi nezavřeli. Já si pro vás připravuju Freerunners mod. To je jakoby takový parkour. No tak to tady nemám co vůbec dělat. Mám to tady zamknuli. No tak jo, co děláte? Úplně silný, kde jsem byl, tak to tady zamknuli. A to je to video, tam bude okolo nějak za 2 až 3 hoďky by tam mělo být. Já se pak ještě zkusím něco s adminem s tady pokecat, co nám tady s tím udělali. Kdo nám se vlastně tady nám to celý ukradl. A to je ten marmer, ten Ježíš, creeper! Ten je skoro o ničem, protože tady admini skoro nehrajou a celý se tady rozměnilo. Oh, je... Jsou tady jenom nějaký VIP, který může dělat skoro všechno jako admini, ale pardon, tak to je zase, jestli někdo hraje s bouškou. A já se zkusím nějak dostat ven.
tak tady nic nejde. Zkusím ještě vylítat z vody. Ale asi to rychle ukážeš. Pane, kvůli pes tomu. Ale tak nic. Tady jsme si byli. Tak jde tak tady. U stromu je tam. Bouřka je menší, ale... sledovat ten chat. No tak vidíte, to je nějaký to je nějaký zase VIPčko. Pardon, ale tak to je to natáčení vypru. Protože jak vidíte, tak tady se ten čelník, ten se to tady zamknul a má jako puchy na zade, what the fuck. No tak ten čelník se to tady zamknul a jako by nám to tady celý vyčeroval, takže jestli ho potkáte na nějakém serveru, tak okamžitě ho nenávidíte, takhle. Takže jen kvůli němu nemůžeme natáčet. Už tam merdaru. Takže čau lidi a snad jste se něco dozvěděli. A ještě s krosákem tady budeme dělat tutoriál na Assembly. Jenom jsme už byli připraveni, ale ten krosák už musel jít, takže jsme to nestihli. Protože on má takovou mámu, která je přísná na něho. Až moc. Takže zatím čau lidi a s Meruem jsme tady úplně skončili s Expertosem. Takže tak to bude těžký. Hodně těžký. Já se jen dojdu pro věci a už vypnu to natáčení. Takže čau. Čau lidi, na chvilku jsem to ještě střihnul a chtěl bych vám ukázat náš nový kanál. Už máme zatím jedno video. Uděláme pro vás ještě soutěž, kdo nám nakreslí pozadí jakoby toho YouTube channelu, tak bude třeba s náma natáčet a kdo nám ještě udělá, jak se tomu říká, profilovka nebo, no prostě obrázek toho, bez toho, to panáka, tak ten s náma pak taky třeba bude natáčet, kdy budeme mít třeba čas a budeme moc rádi, když budete komentovat, dávat nám lajky, odbírat a hlavně se bavit. Takže, už máme zatím 5 odběratelů, za chvilku bude 6 z mýho jakby účtu na YouTube. Zatím jsem na GameStiller. A poslední aktivitu jsme měli před 16 hodinama. Už 60 lidí se na nás kouknulo, takže to je dobrý. 24 se kouklo už na testo jedno video, na tu informačku i útačku. Jak Expertos tady
nemohl vyskákat ten trapdoorový výtah z mýho baráku, jestli vidíte. On začal v mém baráku a nemohl vyskákat ty trapdoory. A nekoukal se do půlky. Tak testo bych už končil a hlavně se koukejte na náš channel, na všechny videa a dejte nám více subscribů. Budeme dělat různé soutěže podle toho, kolik budeme mít odběratelů a podle toho, kolik budeme mít lajků. Klidně se s váma zahrám na nějakým serveru, jestli pošlete, klidně i lolka. Podle toho, jestli tu hru budeme mít, tak se s váma zahrajeme. Takže zatím čau.